Pandemie v přímém přenosu, novináři a koronavirus. Stejně jako jiné profese, i oni se museli ze dne na den přizpůsobit krizi. Extrémní sledovanost, ale taky odpovědnost. Jak covid změnil média. Pohled šéfredaktorů i osobní zkušenost fotografa Lukáše Bíby nebo moderátora Daniela Stacha. Za jaro 2020 nebyl den bez slova koronavirus. Bylo to něco, co tady rezonovalo. Rezonovalo a rezonovalo. Pandemie v přímém přenosu. Dokument České televize ve středu ve 20.05 na ČT24.